To mě přivedl pán, který přišel na základní školu a přines pozvánky na nábor. Takže já jsem ten kousek papírku vzal domů, přinesem ho rodičům, oni ho podepsali a šel jsem na nábor a takhle jsem vlastně začal hrát hokej. Okay. Detroit Red Wings a Chicago. Teď jsou tam zrovna všichni nejtěžší, protože jsou velký a jsou hodně dobře se hejbají a je to hodně těžký teď už. A jak často se třeba vyhneš střelbě, máš dobrou střelu, výbornou střelu na modrý čáře, pohyb po modrý čáře, jak se tomu vyhneš hodně? Po každém tréninku. Jo. Po každém tréninku se snaží člověk udělat něco navíc, aby se zdokonaloval a je to potřeba. Důležité je, když je to hezký, když ten gol dáte, ale tam je určitě spoustu jiných efektů, které jsou důležitý v tom zápase a který tě obohatí.